No ale vy máte fotografický, teda ten fotogenický obličej, jo? Co mi nastavte hezky, jo? Můžete se mi nastavit, jenom takhle mi hoďte, jenom přes záda, takhle, to by nebylo pěkný, jenom takhle ten úsměv. Tak a přirozeně hezky. No, hezky přirozeně, no, ne, to by nebylo hezký, tohle, to přirozeně. Tak krájte dál, hejbejte se, jo? Přirozeně. Tak já nevím, to by nešlo tohleto. Jste v pohodě? V pohodě? Ještě nikdy jsem neměl hlavu otočenou kolem dokola. Neznám větší rozkoš, než se křenit na povel. Tak víš co, tak to zkusíme jinak, jo? Podívej se na mě. No to je ono, výborně. Tak, super, máme to tam. A je to tam. Jo.